Děkuji za uvedení. Jak už Ondra zmínil, v současné době existuje mnoho metod a technik nedestruktivního zkoušení, kteří nám v diagnostice pomáhají, ale i nástrojů, které, které této metody usnadňují. Já se v této prezentaci dotknu pouze, pouze zlomku, z nich. Zmíním se hlavně o metodách, které v současné době hojně využíváme a dále rozvíjíme u nás tento výzkum řeš. Jedna z těchto technik, tak bude to jedna pokročilá technika ultrazvukového zkoušení, takzvaná technika Faced Array. Tou bych, tou bych to začal. Pak dál přejdu na metody 3D skenování. Zde bych se zmínil o dvou metodách. Jedna z těchto metod je využívána hlavně na menší komponenty, ale pro přesné, měření rozměru a hledání povrchových vád. A druhá metoda, tak ta se zabývá mapováním celých technologických celků a staveb a tvorba 3D modelů. A na závěr bych něco řekl právě o nástrojích, které nám tyto, toto zkoušení nebo využívání těchto metod usnadňují a to jsou, to jsou manipulátory. Krátce jenom nějaké informace o základních metodách nezestruktivního zkoušení. Tyto metody by se daly dělit na dvě oblasti, a to jsou povrchové metody a objemové metody. Mezi povrchové metody to jsou metody, které nám dokáží odhalit vady, které komunikují s, s povrchem toho materiálu nebo ty dané komponenty. A mezi ně patří vizuální metoda. Kdy vlastně pouhým okem nebo z využitím různých nástrojů, jako jsou endoskopy, videoskopy, boroskopy a tak dál, jsme schopni tyto vady odhalit. Dále je zde metoda penetrační, kdy s využitím různých barevných e, sprejů jsme schopni tyto vady zvýraznit e, na tom daném povrchu a lépe je identifikovat. A další metoda magnetická prášková, kde s využitím e, změn magnetického pole a s různých fluorescenčních prostředků a UV lampy jsme schopni rovněž tyto vady na povrchu materiálu zvýraznit a lépe detekovat. Další metoda, která se hojně využívá zejména v letectví, je metoda výřivých proudů. Tato metoda nejenom v letectví, ale i v energetice je schopna detekovat poměrně rychlé povrchové vady. Co zmi... Pokud zmiňuji tu energetiku, tak zde se využívá na jaderných elektrárnách, zejména pro zkoušení teplosměných trubek v parogenerátoru, kdy jsme schopni poměrně rychle zkontrolovat tisíce trubiček, které v tomto parogenerátoru jsou. Co se týká objemových metod, tak to jsou metody, které jsou schopny detekovat vady, které jsou uvnitř materiálu. Zde se využívají dvě základní metody, které známe i z lékařství, a to je ultrazvuková metoda a metoda prozrazovací neboli, neboli rengen. A já už rovnou po hlavě skočím k té pokročilé ultrazvukové technice, a to je technika Faced Array. Tato technika se v posledních 10-15 letech začíná, začala hojně využívat, v současné době i dokonce nahrazuje klasickou ultrazvukovou techniku, nebo ji, nebo ji doplňuje. Výhoda této techniky oproti klasické ultrazvukové je v tom, že jsme schopni elektronicky řídit ten ultrazvukový svazek a tím pádem si pomoci při proskenování toho materiálu, protože klasická ultrazvuková technika tak ta je schopna vysílat ten ultrazvukový svazek pouze jedním směrem, může to být pod nějakým úhlem, když to ta technika Face Array právě díky tomu elektronickému řízení toho svazku je schopna v jednu chvíli vysílat pod více úhly, jak můžete vidět na tom obrázku, obrázcích vpravo, kdy jsme schopni opravdu v nějakém určitém rozpětí úhlu z jedné pozice té sondy proskenovat poměrně velký objem, objem materiálu. Zároveň jsme schopni i tím elektronickým řízením ten svazek nějakým způsobem fokusovat do různých hloubek a tím si zvýšit i citlivost toho daného zkoušení. Já už přejdu rovnou, rovnou k příkladům využití, aby vám, abych vám představil, kde se tyto techniky hlavně využívají, nebo tato technika hlavně využívá. Zde je příklad heterogenního svarového spoje. Jak už kolega Srba ve své prezentaci zmínil, svarové spoje je vlastně, dá se říct, toto ty nejvíc kritická místa v těch daných komponentách, zejména na elektrárně, kde jsou nějaké potrubní celky proto se musí pravidelně, pravidelně, kontrolovat. A z těchto svarových spojů tak ještě více kritické jsou právě ty heterogení, kdy máme spojení dvou různých materiálů, zejména uhlíkové a austenitické ocely. Zde vidíte příklad heterogenní svarového spoje vyříznutého právě přímo z jaderné elektrárny, ve kterém byla nalezena trhlina, proto došlo k jeho výřezu a výměně této části a my jsme měli možnost tento svar dál analyzovat. A zde můžete vidět právě výhodu té techniky Face Array, kde je možnost, ještě s využitím určité, určitého nástroje, to je na obrázku vpravo, to je tzv. řetězový manipulátor, přiložíte sondu ke svarovému spoji a poměrně rychle ten svarový spoj Objedete kolem dokola po celém jeho obvodě a máte záznam z celého svarového spoje, který můžete vidět vlevo na obrázku. Je tam krásně vidět takové ty barevné, barevné obláčky, tak to je vlastně ta, ta daná trhlina v tom svarovém spoji. Jste schopni změřit, změřit i délku, výšku, kompletně celé rozměry polohu a dál analyzovat. Další využití této metody v současné době hodně rozšířené jsou parovody klasických elektráren, kde právě vzhledem k tomu, že tyto komponenty už se blíží ke konci své životnosti, tak se zde objevují různé typy, různé typy vlád. Jedná se zejména o krípové poškození, které se v těchto svarových spojích rozšiřuje. A z tohoto degradačního mechanizmu vlastně pak může vzniknout trhlina a dojde k porušení celého svarového spoje a je nutná jeho výměna. Zde můžete vidět příklad ze svarového spoje, který jsme obdrželi z uhelné elektrárny, kde byla právě průchozí trhlina. Takže na obrázku vlevo dole můžete vidět výsledek toho zkoušení technikou Faced Array kdy vlevo je krásně vidět ta průchozí trhlina, která, která je na tom ultrazvuku výborně detekovaná. Jenom ještě abych k tomu řekl, my jsme vlastně tento vzorek rozřezali, podrobili jsme ho metalografickému, metalografické analýze a právě toto jsme pak zpětně srovnali s těmi výsledky ultrazvukového zkoušení, abychom si ověřili, že opravdu ta technika je schopná nalézt to, co, to, co požadujeme. Zde se snažíme právě detekovat nejenom samozřejmě ta trhlina, která je skrz celou stěnu, je poměrně snadno ale my bychom se chtěli dostat dál a to znamená detekovat už nějakou iniciaci této trhliny. Proto byl zde ty analýzy provedeny, kdy jsme se snažili opravdu detekovat co nejmenší vady, kdy jsme byli schopni detekovat jak výrobní vady, které se v těchto svarých spojích hojně vyskytují od nějakých rozměrů od půl milimetru, a dál se snažíme tuto techniku posouvat někam dál a snažit se najít i nějaké zárodky, nebo ne zárodky, ale nějaké pokračující to krípové poškození, které pak může vést těm samotným, samotným, trhlinám. Další velká výhoda této techniky je právě využití i na geometricky složitých komponentách. Zde na tomto příkladě je lopatka nízkotlaké, nízkotlaké turbíny. Kdy ona má poměrně složitou geometrii a s využitím softwarových nástrojů, které se právě s touto technikou využívají, jsme schopni dát 3D model právě této lopatky přímo do toho softwaru, kde vidíme přesnou pozici sondy a jsme schopni právě ty data vložit do toho 3D modelu a vidět přímo, odkud ty dané signály z té, z té lopatky jsou. Zde vidíte, že je to jak složitá geometrie toho samotného listu lopatky, tak i ten stromečkový zámek kde je velmi důležité rozlišit právě odezvy od té geometrie toho, toho stromečku, těch jednotlivých, těch jednotlivých, záhybů toho stromečku a i od trhliny, která, se tam, právě, která tam právě může vzniknout. Další velká výhoda využití, jak jsem říkal, geometricky složité komponenty jsou i na trubky, zejména na, právě na těch parovodech, kdy změnou geometrie tak dochází k, ke změně i směřování toho ultrazvukového svazku, což není v tomto případě žádoucí, protože nejvýhodnější je, aby ten svazek směřoval vždy, vždy do středu toho, toho nátrubku, takže my jsme schopni elektronicky ten svazek po celou dobu toho skenování řídit tak, aby právě po každé směřoval do, do, do té osy toho nátrubku a byly co nejlépe detekované případné vady, které se v tomto svarovém spoji, který se zde nachází, detekovat. A rovnou skočím na další metodu, a to je metoda 3D skenování. A tuto metodu v současné době opravdu velmi, velmi využíváme a nacházíme další a další možnosti použití. Princip této metody spočívá v tom, že vlastně vysíláte nějakou laserovou čáru, laserový paprsek na tu na povrch té dané komponenty a vlastně kamerami se uh, sleduje, uh, je snímána poloha toho paprsku a s fázovou posunu se určí doba odrazu toho laseru a následně vzdálenost od povrchu objektu. A výsledkem máte nějaké mračno bodů, což je na tom prostředním obrázku, kde zde je vidět výsledky ze skenování lopatek přímo na, na turbíně. Tam je to nízkotlaká turbína, poslední řada lopatek. A triangulací vlastně pak vzniká ještě polygonální model. Zde na tomto slajdu bych chtěl ukázat dva přístroje, které využíváme. Vlevo to je ramenový skener Romer, který má přesnost měření 25 mikronů. Záleží samozřejmě na, na okolních podmínkách, může to být 25 až 50 mikro. Polohu zajišťují enkondéry, které jsou v jednotlivých kloubech toho ramene a na konci, jak je ta jakoby pistol, tak ta právě vysílá ten ultrazvukový svazek a má v sobě kamery. Rozsah tohoto ramenového skeneru je 2,5 metru. Vpravo je skener Leica, který právě využíváme na skenování těch velkých prostor a technologických celků. Tento skener má dosah od půl metru až do 130 metrů a přesno toho skenuje 5,3 mm na 40 metrech. Má poměrně velkou rychlost skenování až 2,5 milionů mm bodů za vteřinu. A zde přejdu rovnou k příkladům skenování právě těch komponent tím ramenovým skenerem. Na tomto příkladu je krásně vidět, že tento skener je možné využít i v poměrně složitých podmínkách, jako je třeba dělící rovina reaktoru VVR 1000, kde vlastně na, mezi tlakovou nádobou reaktoru a výkem jsou dvě drážky a v těchto drážkách je niklové těsnění, a to se musí vždy při odstávce vyjmout a vložit tam nové. Vznikají tam samozřejmě drobné otlaky za provozu od tohoto těsnění a ty je potřeba nějakým způsobem mapovat a zaznamenávat. Z tohoto důvodu je využíváno toto skenování, kdy vlastně my zaznamenáme přesný model těch drážek, jak na té dělící rovině té tlakové nádoby, tak i na výku, což je vlastně protikus a, a srovnáváme Srovnáváme to jak s výkresou dokumentací, tak i právě tím, že to děláme několik let už po sobě, tak jsme schopni to i srovnat mezi těmi jednotlivými roky. Příklad zde v odstávce, jestli tam, mezi, jestli tam za provozu mezi odstávkami nevzniklo, nevzniklo buď nějaké poškození nebo nějaká změna v té, v té geometrii té, té, drážky. Zde je příklad, dá se říct, z toho samého, ale z elektrany Weber 440. Zde bylo hlavním cílem e, zmapovat tyto drážky, zde, zde jsou čtyři, e, zmapovat je po 30 letech provozu, protože toto měření zde nikdy nebylo prováděno, a zároveň určit přesnou geometrii těchto drážek, pro, která pak sloužila pro přesnění e, modelu, který slouží právě pro výpočet a sledování a řízení životnosti e, tlakové nádoby reaktoru. Další příklad, opravdu dá se říct asi, toto to, to, to jsou nejtěžší podmínky, kde to skenování provádíme a to je přímo uvnitř parogenerátoru paro VVR 1000, kde jsou takzvané trubičky nebo trasy ozdušnění a kontrole těsnosti prostoru. Na těchto trubičkách vznikají korozní důlky, a zde je velmi důležité tyto korozní důlky mapovat a měřit jejich hloubku a rozměry, protože je to bariéra, je to jedna z bariér mezi primárním a sekundárním okruhem. A kdyby došlo k porušení těchto trubiček, tak by se mohla dostat radioaktivita až do sekundárního okruhu, což samozřejmě se nesmí stát. Zde přejdu z jaderných elektráren na klasické. To je jedna z. Prvních aplikací, kde jsme tuto metodu 3D skenování začali využívat, a to jsou lopatky párních turbín, zde je velký problém s korozními důlky, které se právě na těchto lopatkách objevují. A tyto korozní důlky jsou iniciátorem, nebo mohou se stát iniciátorem únavových trhlin, a pak to může dojít až k tomu, kdy lopatka vlastně praskne a ulítne. Proto je potřeba tyto korozní důlky, tyto korozní důlky mapovat a měřit jejich rozměry. To provádíme pomocí 3D skenování, kdy oskenujeme celou řadu lopatek a určité kritické oblasti těchto lopatek. Tam určíme počet důlků a jejich rozměry a pak následně pomocí výpočtu je určena kritičnost těchto důlků a určeno, jestli je možnost provozovat tento rotor, rotor dál. Něco podobného provádíme i na vodních turbínách, tam ale cílem není mapovat korozní důlky, ale tam dochází zejména za provozu k úbytku materiálu vlivem, vlivem kavitace. A je, je důležité e, toto také rovněž mapovat. E, takže provádíme kontroly zejména na, zde je příklad, z dlouhých strání, kdy jsme několik let po sobě tyto lopaty oběžného kola skenovali a porovnávali porovnávali s 3D modelem. Případně jsme měli možnost i oskenovat úplně nové, nové oběžné kolo a pak je samozřejmě nejlepší jako to použít jako referenci a zjišťovat, co se za provozu s, s těmito, lopatkami nebo ježnými kolemi děje. Další příklad z klasických elektráren tak je třeba skenování parovodů. Jak už jsem říkal, dochází, nebo tyto komponenty se blíží ke konci své životnosti a zejména v ohybech těchto parovodů dochází k takzvanému tečení materiálu a k deformaci. Takže je potřeba toto rovněž mapovat. To provádíme právě tím 3D skenováním, kdy tyto ohyby oskenujeme, určíme místa s největší deformací a na těchto místech se poté odeberou repliky, na kterých se provedou, kterých se provedou právě mikroskopické analýzy za účelem zjištění struktury materiálu a určí se míra, míra poškození těchto komponent. Poslední metoda, kterou, které bych něco řekl, je 3D modelování, to znamená skenování těch celých budov a technologických celků. To probíhá tak, že je pochůzková činnost se skenerem, kdy se vlastně pohybujete po tom objektu, vylepíte nějaké referenční body, terče a ty poté oskenujete a zaměříte tyto terče. Pak dochází k postprocesingu, kdy ty jednotlivé terče jim přiřadíte nějaké souřadnice, zaregistrujete do toho 3D modelu a vytvoříte vlastně ten 3D model. To, co tento skener zaznamená, je jak mračno bodu, tak i panoramatická fotka, která právě toto mračno bodu obarví, aby bylo, bylo možné rozeznat ty jednotlivé komponenty. A pak vznikne ten výsledný 3D model, Uh, dle specifikace, která je daná, daná zákazníkem a ten 3D model se můžete rozdělit na stavební a technologické části, což můžete vidět tady na tom obrázku, kdy vlastně rozdělíte ty, uh, řeknu třeba stěny uh, té místnosti a dané, dané komponenty, které v té místnosti jsou a barevně je rozlišíte, můžete jim dát nějaké různé tagy a, a pojmenování a tak dál. A zde je výsledný, výsledný 3D model, kdy můžete vidět uh, uh, tou bežovou barvou jsou vlastně všechny stavební části, zelenou barvou potrubní trasy, žlutou barvou jsou různé, různé komponenty. A výsledek toho je export dokumentace, do různý, které slouží pro různé výpočty, dispozice. Může to i k verifikaci stávajícího 3D modelu, uh, jestli je tam nedošlo k nějaké změně, návrh transportního koridoru pro, pro velké komponenty, nebo návrh optimálního umístění pro nové technologie ve stávající zastavbě, reverzní engineering a tak dále. A budoucnost, nějaké pohled do budoucnosti právě tady z 3D modelu, tak je nějaká autonomie získávání dat například pomocí dronů, i automatické zpracování dat, ale i třeba pak využití pro virtuální a rozšířenou, rozšířenou realitu. Poslední část mojí prezentace, kde se zaměřím na nástroje pro nedestruktivní zkoušení, které v současné době vyvíjíme a vyrábíme. První z příkladů je manipulátor ultrazvukové zkoušení betonového stígení tlakového nádoby reaktoru. Okolo tlakové nádoby reaktoru máte beton, v něm jsou takzvané ionizační kanály a tento beton je samozřejmě za provozu elektrárny degradován a je potřeba zjišťovat jeho stav. Proto byl vyvinut takový manipulátor, který pomocí ultrazvukového zkoušení dokáže skrz ten ionizační kanál zjistit stav toho, toho betonu. Další manipulátor, který jsme vyvinuli, je manipulátor pro nasazení v těžkodostupných místech který má jak pásový, tak i magnetický podvozek, ruku pro výjímání cizích předmětů. Tato ruka může být ovládána právě z pozice operátora, kdy vlastně je jedna k 1, ta samá ruka umístěná na stole a on vlastně, jak s ní pohybuje na tom stole, tak stejně se pohybuje i ta samotná ruka na tom, na tom manipulátoru. Manipulátor, který jsme dodali přímo pro zkoušení nátrubku regulačních tyčí na výkon reaktoru 440, tento manipulátor slouží pro ultrazukové zkoušení, kde je velmi obtížné tyto nátrubky, aby se k ním operátor dostal, protože je to takový hustý les těchto nátrubků a není možné se hlavně k těm prostředním fyzicky dostat, proto jsme vyrobili, vyvinuli takovýto typ manipulátorů, který pomocí elektromagnetů se vlastně na té nátrube chytne a ultrazuková sonda ho celý oskenuje. Je to poměrně rychlé a přesné. Zde můžete vidět, jak vlastně vypadá to zavážení toho samotného manipulátoru k tomu nátrubku pomocí speciální ruky. Poslední manipulátor, který bych chtěl zmínit, je manipulátor na zkoušení nátrubků, které byly opraveny metodou weld overlay. Tento manipulátor v současné době, jsme dokončili jeho výrobu a v současné době ho zastavujeme a zprovozňujeme. Zde můžete vidět princip toho manipulátoru, který se pomocí takového věnce uchytne na potrubí a na to se připne samotný manipulátor a zase ultrazvukovou sondou, technikou Face který se vlastně proskenuje kompletně celá ta dané, celé to dané místo, které, které je dáno zákazníkem, že, že, se má oskenovat a hledat případné, případné vady v tomto materiálu. Да.